dobrý večer. Děkuji za pozvání, děkuji za představení. Jmenuji se Adam Zbyčuk a zastupuji tady Studia nových médií, což je program, studijní magisterský program, který funguje v rámci Ústavu informačních studií a knihovnictví v Praze, čili u nejbližších téměř sousedů. A přišlo mě trochu škoda, že spousta z vás, jak jsem zjistil, tak úplně neví, že něco takového vůbec existuje, a co děláme a co pro vás máme nachystané. Doufám, že tady toho funguje správně. Takže studia nových médií jde o navazující dvouleté magisterské studium. Obor funguje od roku 2006 díky nadšení spoustě lidí a díky dobré vůli Ústavu informačních studií a knihovnictví. Tady v Brně KISK víceméně nepotřebuje obor studia nových médií, protože všechno tak novomediální už je samo o sobě. A v Praze přeci jenom možná i kvůli tomu, že ta tradice je větší, tak bylo potřeba na to udělat speciální škatulku. A velké díky patří těm zakladatelům z nich, většina už je někde různě rozběhnutá po světě, Denisa Kera třeba teďka učí v Singapuru. A aktuálně tomu šéfuje Josef Šlepka, můj kolega a kamarád. A studentů tam moc není, je to zhruba 50 lidí, přestože to je dvouletý magisterský studium, tak až ve čtyřech ročnících. Toho se dá dosáhnout různě, třeba tím, že vám to prostě maličko díl trvá. Počet pedagogů, tam je mám studentů, pedagogů zhruba 5 až 6. Ono je to takový těžko říct, kdo tam vlastně jako do toho počítat, koho ne. Zatím relativně málo absolventů, ale na spoustě zajímavých míst. A taková zásadní otázka, co jsou nová média, tohle není můj výrok, ale Josefův, ta, o kterých se ještě neučí na fakultě sociálních věd, to je takový jenom drobný šťouh do fakulty sociálních věd a žurnalistiky speciálně na Univerzitě Karlově, protože jestli máte dojem, že vy tady jste jako máte na tou žurnalistikou na FSS navrch, tak my máme ještě mnohem víc navrch na ní. A co se tam učí? Jsou tam teoretické předměty, teorie nových médií, filozofie, informační politika, informační věda, srovnávací mediální studia. Ale pak jsou tam taky, stejně jako na KISKu, spousta praktických věcí. A tomu APLSu by asi nejvíc odpovídal tzv. Multimediální projekt. A je tam taky povinná praxe, je tam úvod do programování, úvod do open source hardware, sítě. Spolupracuje se se spoustou dalších institucí, takže z VŠUP, z ČVUT, snažíme se potkávat prostě se všema, co mají kolem těch nových médií, co říct, co ukázat. Profil absolventů, Josef tomu říká, umí číst a psát. Ono to není tak jako, možná to zní jako banalita, ale není to pravda. A já si myslím, že to je hrozně dobře řečeno a myslím si, že absolventi KISKu jsou v tomhle hodně podobní. Umí číst a psát, a ona to většina lidí, bohužel ani absolventů vysokoškolského studia, často neumí. To znamená, pořád tady vytváříme nějaké roboty, které mají nějakou specializaci, něco se nadrtí, ale chybí jim schopnost kriticky číst a kriticky něco taky říkat a psát. A kde máme naše studenty a absolventy, a analytici v mediálních firmách, novináři, social media specialisti, novomediální guru, marketéři a jiná věď, Google Seznam, dnes v lákách a neziskovkách, nebo i podnikatelé s vlastníma nápadama, startupama a tak dále. No a proč vlastně, krom toho, že bych byl rád, abyste o Studnome věděli, a myslím si, že spolupráce mezi KISKem a Studnome čím větší, tím lepší, protože je škoda, že lidi v Praze neví o diplomkách, kteří se píšou tady, což je jejich větší chyba, protože na tom teze si to můžou najít. Vy tady nevíte o diplomkách, kteří se píšou v Praze, což je menší chyba, protože v teze se najít nedají. Nicméně, když se zaregistrujete nebo ani se nemusíte registrovat, ale když se přihlásíte do
digitálního repozitáře Univerzity Karlovy, tak se můžete dokonce přihlásit se svým normálně masaryčkovým účem a heslem a dostanete se tam taky k plným textům těch prací. Takže se určitě dívejte, jestli třeba na vaše téma tam už někdo něco nenapsal, protože i když těch lidí není moc, tak si myslím, že zajímavý práce tam rozhodně jsou. No a co jsem vám přijel říct, určitě se podívejte na konferenci, kterou teď děláme první ročník New Media Inspiration, bude 21. ledna 2012 na Fieldě v Praze. A má to být první taková novomediální konference, která chce protnout akademické prostředí a biznis tím způsobem, aby to byly věci, které budou zajímavé i pro širší veřejnost, než jenom pro akademickou, ale budou na takové úrovni, aby to prostě byla skutečně konference a ne žvaní marketérů a PRistů o tom, jak oni dělají dobrý aplikace na Facebooku. Takovýchto konferencí jsme totiž se ZFM za poslední rok a půl dělali spoustu a už nás to nebavilo nikoho, tak jsme si řekli, že bylo lepší udělat konferenci, která bude mít nějaké akademické standardy a přitom a zase bude řešit věci, které si myslíme, že jsou skutečně aktuální v tom komerčním sektoru. Téma bude velmi široce pojaté měření a analytika sociálních sítí. A druhá část budou inspirativní projekty, ať už studentský nebo ne, ale studentský rozhodně taky, a který se nějak zabývají novýma médiama. Což, jak bylo dneska vidět, je v případě tisku velká většina. A cena je 2500 pro veřejnost, 250 Kč pro studenty, takže si myslím, že je relativně velmi příznivá. A jaký to bude mít formát? Budou to příspěvky 20-minutový nebo poustery do toho hlavního slotu. Co je důležitý a proč je to tak naléhavý a červeně napsaný? Do 25. listopadu je deadline na odevzdání těch příspěvků do konference. A formou abstraktu 350 až 450 slov, česky, slovensky nebo anglicky, což jsou jazyky příspěvků, jazyky konference. Přijaté příspěvky projdou recenzním řízením a na jejich základě bude vytvořený speciální číslo pro Inflow, což je tady, že projekt KISKu, ale Studnome se bude podílet na vydání tady tohoto speciálního čísla. Pro přihlášení vašeho spíš třeba studentského projektu nebo něčeho, co byste chtěli ukázat, ať už jsou to ty applesácké projekty nebo něco dalšího. A můžete o tom samozřejmě, budeme rádi, když o tom řeknete i dál, i mimo KISK, komukoliv, koho znáte, kdo má něco zajímavého, tak přihlášení do toho bloku inspirací a stačí krátký popis projektu na uvedený mail. A můžete se těšit, bude tam Dušan Janovský, jeden z otců zakladatelů Seznamu, v tom smyslu, že byl doznačený, je zodpovědný za jeho full text. Bude tam Petr Kouský, Spiritly Business Network, kde právě internet info je tím komerčním partnerem své konference. Bude tam nepřekvapivě mluvit právě Josef Šlerka, Social Network Analysis představí Honza Šmíd a můžete tam být i vy, že určitě budeme moc rádi, když tam bude KISK výrazně zastoupený a doufám, že prostě přijedete a ukážete, co se tady všechno dělá, protože naopak zase lidi v Praze a na Studnome i na UISKu často o tom KISKu neví zdaleka tolik, co by bylo podle mě dobře, aby věděli. Všechno se to můžete se podívat na nminspiration.cz, je to taková jenom splash page vedoucí na stránky Business Tuesday, ale tam na podstránku té konference. Můžete nás sledovat na Facebooku a teď jsem si všiml, že jsem tam zapomněl dát nminspiration na Twitteru. No a pokud byste se zajímali o Studnome, tak se prosím vás hlavně nekoukejte na oficiální stránky Studia nových médií a na webu Univerzity Karlovy, protože to není opravdu dobrá vzítka. A spíš si nás přijdejte na Facebooku jako facebook.com/Studnome, kde je docela hodně zajímavých informací, linků, diskuzí a stojí to.
Takže díky a přijďte, přihlašte se, přijďte do Prahy, ať už aktivně jako účastníci, přednášející, anebo prostě jenom jako diváci, myslím si, že to bude stát za to.